get some tequila. Takže pozor lidi, já vás vítám do dalšího videa a rovnou se na to vrhneme, nebudeme to zdržovat, jsou to aktulky, jak můžete vidět z názvu, máme toho strašně moc, jsou nějaký vánoční další questy, noví koníci a soby, ano, to je to slovo, co jsem hledala, soby. A plus ještě, to jsem nechtěla, to nestáším, plus ještě přidali do nastavení jakýsi uhlezování, že to máme, jo, tohle, tak uvidíme, co to udělá. Spíš, že to jako hodně rozmazalo, ale není to tak pixelovatý, no. A to, co je tohle? Já nechci restartovat hru. Ne, tohle je strašný, to je strašný. A to už tady bylo, teda tady se jenom koukám. No, já osobně nepoužívám. Jo, takhle už i jo. Dobře. A evidentně pořád nevyřešili můj problém s rozlišením. Vyzkouším. O můj bože, ano, vidím to normálně, to je tak krásný pocit. O můj bože, jenom abyste to pochopili, tak já jsem měla problém, velký problém s rozlišením, že jsem to měla, to jste mohli vidět, to určitě vidíte ten rozdíl, že teď je to úplně mega. O můj bože, ano, konečně to tam přidali, takže se můžeme podívat pořádně, nebo já se můžu podívat pořádně. Jo, je to, tady vidíte takhle ty ostrý pixely a když tohle to dáte, tak prostě je to... řekněme, mým věd. Ohledně grafiky, tak asi to bude na těch cestách a tak vidět. Hudba, jo, jasný, to je klasika. Dobrý. Fuu, konečně! Jsem spokojená, konečně to nevypadá tak strašně. Necháme si to rozmázlý, ať nevidíme ty pixelky, i když pořád trošičku jsou někde vidět, ale je to lepší o něco, takže jo, to si necháme, o můj bože! Neudělali mi větší radost, oni mi tam přidali moje rozlišení. To je, protože já, když jsem zapla hru, tak jsem v nastavení. Co to? To je nějaká chyba evidentně. To má být tady. To bude tím rozlišením. No, nevadí, ale jsem spokojená, protože mi to konečně upravili. A koukneme se, jestli ta grafika... jestli je to, co přesně se tady mění. Úplně na low. Aha. No jako... asi to musím restartovat, no. No dobře, tak to teď dělat nebudu, protože mám hrozně málo času a musím se na to rychle vrhnout. Já se kouknu, co mi adminky napsali, co je v aktualizacích. Dobře, dofor Pinky, ano, Pinky tam už jedu. Vánoční questy, soby, ano. A soby by měly fungovat jako na Halloween. A jde to i na jinýho než na základa, tady píšu. Píšu. A je konský trh, dofor Pinky, ne, se připravuje, dofor Pinky. Jo, a nastavení se jsme si koukali. Wow, tady vidím trošičku jakýsi rozdíl. Kolik mi to jde FPS, no nic moc úplně. Tady můžeme krásně vidět upravený věci na Mistfall. Všichni jsou z toho úplně hotoví a já jenom je, nová oblast. Je! Ale to nevadí, mělo by to být příští týden, nevím, kdy to stihnu natočit, ale to nevadí, to vůbec nevadí. O můj bože! O můj bože! Ježiš, to je roztomilý! O můj bože, to je krásný. Oni to jsou sice poníci, ale má to stejnou rychlost jako kůň. Jo, normální, velký. Ježiš, ten grošák. O můj bože, tak to je dokonalý. To je tak roztomilý. Akorát tady tato hříva trošičku divná, ale myslím, že tohle k tomu plemeni patří. Jak říkám, nejsem koňák, přímo nejezdím, takže o... co to je tady za reklamu? Jasný, my se tady máme koukat na koně, ale místo toho Natka se kouká. Jeee, jak jsme dát tu nožičku. Dobře. Tak to máme tady prvního adepta, bohužel chci to vzít hopem světem, takže se koukneme do Santový vesničky a pak se podíváme na zbytek těch, oh můj bože, jak je to krásně hladký, pak se koukneme na zbytek těch koníků, no a koukneme se na ty sobíky, protože to mě hodně moc zajímá. Upřímně nějak jsem nepokročila jako v těch zlatých mincích a to. To je krásný, to je krásný. Ježiš, jak má ten červený nosík. Ale ten se mi nelíbí, ten hnědej. I když, musím říct, že teda graficky, jako to je bomba. Graficky ty chlupy a to, tak to je wow. Ale ty jejich oči jsou pořád takový strašně divný. Wow, mně se teda nelíbil, ty jo, ten hnědej.
Ale je zajímavý, ale neceme. O, ten šedivej? No way. Dobře, tak vyzkoušíme počas videa, kolik to stojí. 25 star coins, no tak to jsem schopná do toho dát. Koupím všechny, dobře. A nevím, co bylo tady to. Jasný, to je nějaký, nevím. Vyzkoušíme si to, dáme si první. Tenhle je co, white, tenhle je jasný a tenhle je ten šedivej. Tak mě zajímá asi ten šedivej. Ne. Jak to, že to nejde? Jo, dobrý. Oh. Oh. Juj, to je pěkný. O oh, můj bože, ten šedivej je dokonalej. Ukaž kroky. Je, to jsou kroky z základu. Ježíš, to je pěkný. Tak to je hustý. Ježíš, ten. No tak to je mega, tak ten šedivý je úplná bomba, teda musím říct. A jdeme teda dál, jdeme na to, jdeme na nějaký ty questíky, co by tady měly být. Nevím, jestli přidali něco do obchůdku, ale to si když tak projděte sami, může sem i Nesr, takže nevidím důvod, proč bychom to měli tady společně procházet. A navíc jsme to procházeli minule, nemyslím si, že by tam něco úplně přidali. Oh, tři questíky. A vrhneme se rovnou na tohle a wow, ten sob, to je úžasný. Na to, že z tohohle udělali tohle, tak je to wow. Jako stavbě těla, tak jsou asi stejný, ale to zbarvení jednoduše wow. Fakt se mi to líbí, je to úplná bomba a musím říct, že se z toho se hodně posunulo a stále se posunuje a jsem zvědavá, jak bude jenom vypadat ta nová oblast. Upřímně ještě jsem neviděla žádný trailer, nic, takže vůbec ne, jak to tam bude vypadat, jenom vím, že tam jsou velký stromy a to je všechno. A jsem hrozně zvědavá na moje first feeling, takže úplně, takže nebudu chodit tyjo, na Facebook, dokud si to neudělám, protože ty magaři budou spamovat. Oh my god, mistvo, všichni se podívejte, já vám to všechno vyspoileruju. Oh bože, miluju Facebook přes tohle, fakt strašně. Já jsem kvůli tomu opustila takových skupin a stránek, protože to je... Tak. A my tady sbíráme nějaký tričko, nějaký oblečení. Jestli si se líbí, jak má ten svetr fialovej, to je roztomilý. Tak, asi vše. Jsem si jistá. Nebo něco mám jít někde asi odevzdat. No, nevadí, půjdeme dál. Půjdeme něco, co je tady nejblíž, dobře, píšme sem. Tak. Jestli si jak má na hlavě ten... To je hustý. Wow, ale pořád mě to trošičku děsí ty oči. Nevím, prostě jsem divná. Jsem teď určitě jako jsem fakt nadšená, že i vůbec něco takového napadlo. Je to prostě... Přemýšlím, jestli teda tohle dalo větší práci, nebo větší práci prostě by dalo přidat sníh na sesku. Protože, nevím, jako hodně lidí to komentuje tím způsobem, že sníh není kvůli Mistfall. Aha, už mi to došlo. Teď to přijem, už mi to došlo, proč to říkají. Protože, když to budou otevírat příští týden, že jo, tak by vlastně v Mistfall musel být logicky sníh po celém Jorviku. Takže proto vlastně. Vymysleli to dobře, když jsem to přemýšlel, hodně dobře. A pak nám to, kdyby to neudělali, tak bychom to oblastnili mnohem díl. A já si chci sundat mandášky, abych viděla jeho kopítka. Juj, tak. Tak, a musím to docela jako bomba, že udělali tři sobíky a tři nový koníky. A ty toho novýho koníka jako, myslím, že první grošák přiletí do mojí stáje, protože to je wow. A kež by mohl přiletět do stáje i tady ten šedivý a kež by se nebukoval. Kdo jsem dal ten strom? Trochu jsme se sklouzli. Ježiš, ty kopítka, to je bomba, kopítka, piu. Tak. Já jsem evidentně neodevzdala ten quest, co jsem měla, že jo? To je v pohodě, bez... Já nevím, proč to dělám tak chaoticky. Dobře, slezeme ze sobíka. Jsem to měla odevzdat, nebo jsem to asi odevzdala. Odevzdala jsem to vlastně, to jo. Jsem úplně... Jo, animace, pic. Já zdravím Lunu z klubu. Čau Lunu. Pic. Pic. Já bych si tak dala perničky. Úplně se strašně těším, až je budeme dělat s mamčou. To bude úplně mňam. Co mi máte nejradši na Vánocích? Já teda Vánocí úplně jako nejsem nějak vypleskaná, řekněme. Nebo že by mi dělali nějakou velkou radost, ale budu doma, budu mít volno, takže... Takže dobrý. Ale... teď mi úplně vypadala myšlenka.
Ne, tak na Vánocích já osobně mám nejradši asi to cukroví, protože se přežeru a to jídlo veškerý jem. A teď se hodně těším, fakt jako hodně. Jem. Na rohlíčky vanilkový. Animace. Juj, hopity, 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 hopity. Ta záře je fakt bomba. Líbí se mi to. Tady teda sebereme něco. Nevím, jestli to patří k questu. Jo, to patří k nějakému questu, který jsme si vzali, myslím, mám takový pocit. Tak ne. Tak je to nějaká chyba, evidentně. Nevím, možná to budou příští týden. To se občas stane, taková chybka. A jsem si říkala, co to tam je. Tak, jdeme dále. Hop, veverička. Ty, to mám taky někde doma uloženou na nějakým koni. Já jsem hrozná s tímhle tím. Já prostě si zvířátko dám na jednoho koníka. A pak už kam běžím. A pak už... Aha, Frozen, dobře, to je kde? A pak už to nesundám, to zvířátko, a jo, to je tady, slepou matka. Dobře, takže právě jsme se dozvěděli, že tahle ta mapa je někde nad mořem daleko, daleko dál. Ještě někde u toho, Dáreček. Jaha, on se tady někdo vypleskal. Život. Ta hudba. To vždycky úplně připomíná Starshine. To je úplně mega. Ta hudba, to je úplně. Tak, hotovo. Co dál? Za mtuchou. Jsem nad tím tak přemýšlela, myslím, že neexistuje video, kdyby se nestal žádný fail prostě. Já jsem tak špatný člověk. Čepička, jo, to jsem si všimla, že tady takhle jsou schovaný tady ty kravinky, tady ty elfíkové. Ale našla jsem jenom dva, no, s tímhletími. Takže, bohužel, ale nevím, jestli, tady je další. Tyjo, já jsem je tady hledala. Všude po okrajích mapy. Ne. Dobře. To je tak, když máte plný inventář. Nevím teda, jestli přibyly další ty čepičky v tom sněhu, nebo elfíkové ve sněhu. Každopádně jich moc nemám, no. Možná jsem našla ještě nějaký dva. Netuším, ale moc jich jako fakt nebylo a netuším, kolik jich je, no. Ale to byl právě ten quest Find a Little Helper. To bylo ono, no. Sabíka starýho. Perníčák. Perníčku, pojď sem, špatná strana. To je sněhuláček. Juj. Tak. Počkej, a co teď? Moment. Musím si přečíst, co udělat, protože... Ne, nemusím, vidím to na mapce. Jo, noviny? Co tady dělají noviny? A další cukroví. Jdeme! Jdeme, pozměněná beauty. A ti budu říkat... Kámen. Protože jsi šedý jak kámen. Takže budeš kámen. Tak jenom je kámen. Víí, dárky. Kdo pak to udělal? No přiznejte se. Já to vypáčám. Další noviny, tyjo, ten člověk má hodně rád noviny, tyjo. Chtěl by si každý den brát metro. I když to je takový blav, tyjo, ty noviny, to je strašný. A? Kámen! Vidíš, co jsme našli? Já totiž ne. Někdo tady krade polštářky, jak se opovažuje někdo krást polštářky. Hele, schovaný. Okay, já jsem si to nestěla přečíst, tam něco psala, že na dietě bez sušenek, něco takového. Hopity, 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 hop. Jak se teleportoval, dobře. Jo, tady je ten bloknutý quest, nevím. Díky za prachy, můžeme jít. Jo, to je asi teďkom, co jsme měli, teď ho podle mě takhle jako budeme chytat a podle mě se to tam asi buklo, no. Nějak tak. Doufám, že tady toho jsem, no, snad jo. Jo, teď musíme čapnout, pojď sem.
sem. Pojď sem. Kámen tě chytí. Pojď sem. Pojď sem. Kámen, jeď. Šup. Kámen, jedeme. Kámen. Mám tě. Honey, oh, on se jmenuje Honey, to je pěkný. A pity hopy, to jsou spíš klokani než elfové, ne? Hm, život. A kam šel teď? Zase k Santovi. Mě hrozně mrzí akorát, že tady ta mapa je strašně pixelová. Ale jinak je to pěkný, no. Oh, ona má toho grošáka. Zapte ji! Já to chci taky. Oh. Are you fucking kidding me, že jsem to nemusela kupovat? Od těho brýlema je hustý. Že jsem nemusela kupovat toho bílýho elfa. To je elfa. Soba. To je tak defer. Já to možná ani všechno nevyužiju, jak moc sesko nehraju. Tak a super hoší. Díky. Díky. Trutila jsem 75, co? Za nic! Tak, to máme hotovo teda. Tady tu čepičku už jsem neobjevila, protože jsem neměla místo v inventáři, ano. Ty krása, tady jich je tolik, ale prostě tady je další. Jo. Podle mě přidali nový, protože ty tady nemohly být. Zase mám plnej, nemám. Zlatý penízek. Ještě jeden mi chybí, ten zlatý penízek, abych si mohla koupit ty elfí kraviny. A já to moc chci, takže si jdeme udělat nějaký úkol. Tak, hotovo. Máme na tu kravinku. A to jsem teda zvědala. Dáme si teda dalšího sobíka, protože mi to vyprchalo během toho. A divně se mi tam úplně to rozjela. Tak, další. Je, modrý oči. Wow, to je taková... Taký majestátní sobíček. Ten je taky pěkný, ten je moc pěkný. Wow, to je bomba. Jediný teda mazat, že jako za to berou srdce, protože když to chcete mít celou dobu, tak je to docela jako rames. Ale to se mě netýká. Takže, ale je to pěkný, obzvláště jiné žena. A my si jdeme pro tu zaslouženou věc, nevím, jestli přidali další věci, můžeme se mrknout. Projedu to a evidentně ne. A jo, tady akorát je takhle, vy můžete, come on. Si můžete koupit nějakýho sobíka, si můžete koupit, takže to je dobrý, to je zase nemusí to být zase co, ale... Tak, ano, to je to, co chci. Ano, to je rostový! To je přesně to, co mi v životě chybělo, oh můj bože! Oh, nebe, jsem spokojená, sedí mi to na vlasy, úplně všechno, a ta holčina taky, ale mě to sedí víc na vlasy. To je bomba, found. Jsem spokojená, jdeme se podívat na ty koně a to už asi bude všechno. Hele, další. Prosím, prosím, ať to není, ať to není, ať to není. Ten do Jarlheimu, ano, je to do Jarlheimu. Bože. To je stejně zvláštní se dívat takhle na tu oblast, jak se tam ta tráva mění. Nebo jak je prostě jinak barevně. Tam jsou taky další světýlka. Tam nechceme! To se mi strašně líbí, ta uška úplně takhle sedí za ten copánek. Jediný je škoda asi toho nosánku, jinak je to roztomilý. Ten nosánek mi tam trošku vadí. Já vím, že to má být jakože Rudolf, ale... Hele. Tak už odjeď, mi pryč satan, my tě tady nechcem, mi pryč satan. Odjeď. Ale tak jako stepuje si pěkně, viď, na té vodě. Má to na háku těžce, no. Co na to říct? Ahoj, koník. Ahoj, Adelf. Čilujete si to, jo? Už pojedete s náma, nebo tady počkáte? Hele, jako, je to na vás, tyjo, ale... Oh, můj bože, ten šedivý je tak krásný. Adel, díky, že mi tam stojíš si. Tady ta holčina to máš jako těžce na háku. Hej, halo, vy jste si dali nějaký drogy, nebo proč jste všichni tak divný? Proč já jsem si nevzala auto? Proč jedu tím blbým trajektem? Já nevím, protože tě to baví. Že tady to vyměnili za poníky, hustý. A můj bože, ten Palomino, oh, ta animace, to je tak krásný. Ježiši, mrdě, jak koukaj, a ta, oh, ta nožička. O můj bože. Ahoj, ježiši, to je
tak roztomilý. O můj bože, to je moc povedený kůň, moc, o, wow, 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 koukni si, jak jsme podobný. Chceš, abych tě koupila? Ano, ano, ano. Ježiši, to je roztomilý, neříkejte, že se vám to nelíbí, to je krásný, to je hodně povedený kůň. Já nevím, který se mi líbí víc, jestli ten grošák, nebo... Tenhle je hodně zajímavý. Hodně zajímavý. Ale není tak, o, dobře, má tak sladký oči jako všichni ostatní, ale... Asi se mi líbí nejmíň. Je nejzajímavější, ale líbí se mi nejmíň. Já jsem myslela, že se mi bude líbit nejvíc, ale mě hodně vadí, jak ten přechod u té hlavy je fakt hodně jako rozdílný. Ale ten palomíno a ten grošák, prostě wow. Tak to je hodně mega. Jestli si to je tak sladký. Wow. Wow, to je úplně mega. Ale ne, nebudu se ho kupovat. Moc ráda bych si ho koupila, ale... teď jsem si kupovala koně a... musíš chvilku počkat, zlato. Ale jako fakt bomba kuň. Wow, hodně povedený kousek. A hlavně to nejsou poníci, nebo jako, jsou to poníci, ale nejsou to poníci v světě Star Stable. Fakt do logic, prostě běhají rychle. Tak, a tohle by bylo všechno z Actu Lake. Já doufám, že se vám to líbilo, že se vám líbí ty nový koníci, protože ty jsou prostě úplně mega, líbí se mi ty animace a je to hodně povedený, aspoň za mě. Fakt koně, po který jsem se zamilovala do prostě jakoby prvním pohledem. A wow. Pak ty questy, ty byly fajn, ty mě bavily. A pak to máme ještě ty grafický a jako to mě udělalo nejvíc radost prostě úplně, že mám konečně to své rozlišení, že mám konečně ten správný monitor. A ne monitor, prostě správný rozlišení na můj monitor a tak. Tak jo, já bych byla moc ráda, kdybyste mi napsali, jestli se vám ty nový koně líbí, popřípadě který je váš největší favorit a jestli se nějaký budete kupovat, popřípadě jestli jste už kupovali. A jo. To bude všechno, já se s vámi loučím, mějte se krásně a zatím čau!